Denně si vyslechne neuvěřitelné příběhy. Na jejich konci je někdy i brutální vražda nebo jiné kruté zločiny. Jde o jeden z nejhorších útoků v Evropě za posledních 10 let. Policie se domnívá, že jde o jeden čin, o čin jednoho útočníka. Usilovně po něm pátrá. Bujaré, velkolepé, i hodně drahé a konfliktní, takové byly oslavy příchodu nového roku. Ne všichni ale na Silvestra slavili a veselili se. Osobní problémy a stres včera dolehly na muže ze Středočeského kraje. Své auto zaparkoval na poli a chystal se otrávit výfukovými plyny. Dělal prý všechno proto, aby mohl mít v rodném listě 2 jedničky. Alešek se dnes narodil 15:45 po půlnoci jako vůbec první miminko ve Zlínském kraji. Václav Šíma je vášnivým pěstitelem květin. Šedivé okolí mostu během 9 let přetvořil v barevné pozitivní místo, na které se chodí dívat dokonce i turisté. Kromě této záliby má na kontě i 2 zachráněné životy. Neměli ani tušení, že tím ve městě založí každoroční mrazivou novoroční tradici. Podívejte se. Ty nejšpinavější a nejtvrdší práce si v našich zprávách na vlastní kůži a vždy zároveň s kamerou v ruce bude zkoušet Lucka Šprinclová.